Pokáčová rychlovka. Rychlovka. Na frekvenci 1. Zvedni řiď a kolbám přijď, zvedni řiď a kolbám přijď, už je tady zase tenhle krásný čas. Slizký dětci na billboardech škemraj o tvůj hlas. Tak jednoho si vyber a svůj hlas mu dej. Svou občanskou povinnost nezanedbávej. Zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď. Jestliže ti čerstvě je 18 let, tak to se ti otevírá zcela nový svět. Můžeš lejt a koukat na filmy hambatý, nebo rozhodovat o tom, jak budem žít já a ty. Zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď. Jsou zde sice jistě zábavnější činnosti, třeba celý den se válet a pojídat sladkosti. Jenže sladkosti jsou drahý a pak výčitky máš, to volit je cool a ani kačku tam nenecháš. Zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď. Volby to je základ demokracie a buďme rádi za to, že ta možnost tady je. Augustová Marcela a její koláče tě hezky rozehřejou na sobotní koncert Pokáče v O2 aréně. Zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď, zvedni řiď a k volbám přijď. A jestli přijdeš, tak se styď.